Ahoj děti, jsme na straně, která je nadepsaná 7, prázdný čtverec a začínáme jako tradičně prvním cvičením. Jednoduché zadání, které čtete a slyším, že čtete vybarvy sloupce, tak se do toho společně pustíme. Takže tam, kde je ve sloupci jedna krychlička, tak ten sloupec vybarvím modře. Tak to je hned tady na začátku. Budu pokračovat po řádku. takže další je sloupec žlutý a ten má mít pět krychliček. Tak který pak to je? Dva, tři, čtyři, pět, tenhle ten. Tak a tu poslední vybarvím tu krychličku i z vrchu a pokusím se i z boku, jestli to trochu půjde. Tak jdeme tady do druhého řádku. Zeleně, sloupeček s dvěma krychlemi, tak tady takhle, červeně se šesti, tak když tady bylo pět, tak i hned za pětkou je šest, protože to máme srovnané jako schody. Tři, to je i hned za dvojkou a tu mám zeleně a tři krychle budou žlutě. Sedm, to je i hned za šestkou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pro jistotu jsem si to přepočítal, no a zůstává mi tady čtyřka, ta je mezi trojkou a pětkou, které jsou žluté, takže 1, 2, 3, 4, výborně. Tak první část cvičení jsme udělali společně, no a vy si přerušte video, no a vyřešte tu druhou část, prosím. Tak máte hotovo? Skvělé. Tak se podíváme na řešení. Nejdřív překontrolujeme to, co jsme dělali společně. Ano, no a teď se podívejte na tu druhou část. Takže modře sloupec sedmi krychličkami, ze šesti je zelený, z pěti žlutý a potom zase zelená, žlutá, červená, modrá. Máte to také tak bezvadný, tak já si myslím, že jste si tím procvičili řadu čísel od jedné do sedmi.